Tak já měl obecně rád vždycky klipy od pana Hapky, takže se mi líbily jak a bude na Kázem, třeba s Janou Kirchner, tak... Pak se mi líbilo od Biče a od Myself a myslím, že se jmenovalo Amen, tak něco. Nový klip docela, ale výborně udělaný, skvělá celá atmosféra a vím,